Takže ahoj, já jsem Týnka a vítám vás u mého nového a taky zároveň u mého prvního a taky zároveň Ahoj, já jsem Týnka a vítám vás u mého nového a taky zároveň prvního videa. Takže v tomto videu bych vám chtěla říct něco tak málo o mém kanálu. Nebude toho sice moc, ale prostě vám něco povím. Takže za prvé vám povím, co budu natáčet. Takže budu natáčet všelijaké tutoriály, challenge a prostě budu natáčet všechno, na co si jen pomyslíte. Za druhé, já nevím, co jsem to chtěla. Takže už jsem se vzpomněla. Mám chrapot, to asi můžete malinko slyšet, ale to nebyla ta věc. Ta druhá věc je, že jsem chtěla říct, že možná budu natáčet i live streamy jako naživo. Budu natáčet jako Minecraft, ale ještě to není vůbec jistý a když se teda rozhodnu natáčet live streamy, tak vám dám určitě vědět. A za třetí už asi nic. Ne, už nic. Jo, takže to bych pro dnešní video bylo asi všechno. A teda my se asi uvidíme až u dalšího videa, což bude určitě za krátkou dobu. A jestli se vám video líbilo, tak můžete dát like, nebo mě ze začátku můžete podpořit odběrem. Já mám potom takyž hroznou radost. Už jsem měla jeden kanál, tam jsem se jmenovala, nebudu říkat jak, protože už na ten kanál nenatáčím a nejsou tam žádný videa, ale tam jsem měla málo odběratelů a nevím, proč to sem vůbec tahám. Už jsem velkou krávoviny, co? Takže já si myslím, že pro dnešní video bych to mohlo stačit. A teda, jak jsem říkala, tak my se uvidíme u dalšího videa. Zatím ahoj!